aby naši školně udělali ostudu, ale my jsme přesvědčeni, že po pouhém půl roce tréninku udělali nesmírný kus práce a že mohou být vzorem pro ty dospěláky, kteří si myslí, že se nemohou již nic naučit. První tanec, který dnes v podání těchto dvou párů uvidíte, patří mezi tance standardní a je označován za tanec královský pro svou vznešenou formu a nese název Waltz. Druhým tancem bude tango, původně erotický tanec jihoamerických černochů druhé poloviny 19. století. Hudba i tanec sám vytváří náladu tajemného dramatu s neustálými proměnami. Řada kroků tanga připomíná pohyby očkovitých šelem. Nyní tedy dnešní válc a poté ohnivé tango.